Takhle to hezky rozšiř do celku nejlépe. Davide, rozšiř holky. A citlivě. Andy širší. Váďo zůstaň uší na Milanovi. Váďo Bardoša. Bližší Bardoša, Váďo, můžeš? Dobrý. Váďo Milan. Andy širší, širší. Děkuju. Andy pomalej nájezd na Milana. Vláďo Švenk do leva na kytaristu. Davide širší na holky. Děkuju. Dominiku fajn. A tady vymyslel teď Vláďa stejný trik, jako vymyslel Andy. Prostě rozmlžil nám toho Milana. Udělal to šikovně. Tak, Vláďa vypíná kameru. Holky, David zůstává na holkách, Pepík je širší takhle a Milan Švenky na Mardošu dělá Andy. Andy švenkuješ, Mardoš a Milan podle toho, kdo mluví. Tak a teď budou kluci, teda teď budou ty rock'n'role, takže budeme trošku, známe tu písničku, doufám. Tak Andy, zkus udělat nějaký ten rozostřovák, zaostřovák. Zde to je vem na Milana. Teď se trošku vyblbnem, ne? Co? Super. Super. Andy, hezký. Pepíku, můžeš taky trochu blbnout? Můžeš nám to švenkovat trochu zběsile? Vláďo, pěkně děláš. David, nevidím nic. Jo. Super kluci, pěkně. Pepíku, klavír a zoomuj na klavír. Od klavíru na klavír. Dominik, pěkný detail. Zůstaň na těch nástrojích, Dominiku, jestli můžeš. Andy, pojď trošku divočinu. Super, už neostři a divoč. Tak, holky, detaily, Davide. Super. Vláďa zůstává na klavíru. A Vláďa rozšiř, teď. Super, ale musíš doprava, když to rozšiřuješ. Davide, zůstavej. Zůstaň na holkách a jenom po těch detailech. Pepíku, takhle blízké je to v pohodě na Milanovi. Andy, Mardoša Milan, Mardoša Milan, Andy. Mardoša Milan, super. Vláďo širší, Vláďo širší na holkách. Ano, takhle. Mardoša a holky, Vláďo, Mardoša a holky. Davideš uší, liší, detaily. David, detaily, Vláďo širší, Andy uší na Milanovi. Pepík, tak zhoda, kytarista bicí, dobrý. Dominik, hezký detaily. Ani nejezdí na ty holky, tam je Váďa.